No jo. Jde do té mezery. Ale krátký to je. Na green ještě nemůžeš, ne? Krásno. Nevím, proč jsem taky nedrivoval na těch pětipat. To si jsem nechtěl brát, ne? Tak si udělal. Jo, poslední SMS. Ale já počítám, že to... Já tě rozumím. A tady šlo. Ne, no. A už něco říkají. Tobe, radši bych na stranu. Taky se schovej. Taky jsem takový umělec. No, takhle to mělo vypadat, tak jsem to přesně myslel.